Turn it up, let it start from block to block, broken hearts and jack. Ty vole. Vypadá dobře už to. And I'm going under. And I'm going. Zalman, brácho. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, máme ho tady. Větráček se tam byl, jsem vrátil zpátky. Je tam? Je to tak, máme tam procesor. Takže tady jsou ramky. 16 GB. Jdeme na to. Mám poprvé v ruce nějaký dražší ramky, jo. To krále. Tak jo. Tak jo. No tak, jasně. Říkáme tady tím. Se bojím zatlačit. Už jsem si pustil návod. No, ne tu radši. Má to vypadat takhle, asi, snad. Sem si strčí šroub, čtvereček, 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 na to se dá tady ta packa, ta obdélníková. Jenom se to tam takhle nasune, zatím to není našroubovaný, takže to jdu otočit a zašroubovat. Když to otočím, jsem to otočil, tak jsem dal takový sloupečky 4 a na to jsem dal tyhle ty 2 píšky a na to ty 4 křížové šrouby. Teďka to budu namazat. Tak, mám to hotový. Bylo to docela sranda. Ale nějak tak to mám, no. Dá se mi být trošku nakřivo ten chladič, nevím proč. Nevím. Tyhle ty ramky. Okay. Takže takhle, no ale jsem pěkný kretén, protože jsem se nedal SSDčko, že jo, který se dává do desky, takže tady budu bojovat pod chladičem, skvělý, no. Ok, mám tady SSDčko, 240 GB. Disk jsem nekupoval, stačí mi to SSDčko. Jako pěkná krabička, ale co je hustý? Jako sorry, vole, to je takhle maličký. Děláš si prdel? Děláš si prdel? No to je takhle maličký. Přijde to sem, tak to tam snad dám, to jsem myslel, že to bude větší. OK. Tak jo, je tam. Manuál jsem si našel, že to mám strčit sem. Ten šroubek byl tady, přemístil jsem ho sem a v tomhle tom ještě byl ještě jeden šroubek, který jsem vyndal. Mělo by tam být snad nějak tak. Okay. Tak co jsem udělal? Mezitím jsem něco udělal do práce trošku, nasadil jsem tam zdroj, teďka si to právě otočil, tak to nevidíte, uvidíte potom. A nasadil jsem tam tenhle ten plíšek a základku. Teďka máme tady 1, 2 a 3 šroubky, teda distanční sloupečky, takže je tam jdu dát. Je tam osazená. Dal jsem tam všechny šroubky, všechny možné věci. Tak jsem to nějak zapojil. Máme tady tohle. Chybí větráky a grafika. Myslím, že to je všechno. Tak už to dělám
asi 4 hodiny, možná díl. Nějak to tady mám zapojený. Chybí mi, myslím, že jeden jo, tenhle ten větrák. Z druhé strany zapojit do zdroje ty ostatní větráky, které jsem tady spojil. Tenhle ten větrák jsem zapnul sem. Jo, tenhle ten větrák jsem zapnul sem. Tenhle ten sem. Bomba, ale bílá prostě, ta kejska je bílá, taková obrovská mi přijde. Myslím si, že je malá, ale je velká. Tak všechno zapojeno. První start. Jedu startovala raketa. Dope in my coat, make it dope on me. Is this real life? Yeah, money, you do anything you feel like. Ain't no telling where I'm going, kind of blessing when I see her undressing in the morning. What it feel like? Hurting. You were staying by my side, let me know, is it worth it?